Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to zaměřené na kontrast. Kontrast v umění, jak se uplatňuje a využívá. A jako pomocníka mám tady kontrastního psa černobílého. Tady ten nápad na tyhle hlavy vznikl už před lety, kdy jsem si vytvořila tady takovou malou sádrovou hlavičku. A je to inspirované filmem Pianista, tím hlavním protagonistou. Je to taková zvláštní podlouhlá tvář. A hlava sama o sobě je nádherný objekt nebo tvár. Když se to posadí takhle do krajiny, tak je to docela pěkné. Jako další zdroj inspirace mě posloužily vlastně malby od Ilona Redona, které mě osobně přijdou velice zajímavé a jsou v nich taky právě takové hlavy a různé hlavičky. Takže tohle vlastně zapříčinilo vznik tady těch dvou objektů. Takže začneme měsícem. Je odlitý z bílého betonu a je to vlastně tak zbouchané na hrubo. Jsou tady i nechané ty spoje z formy, proto aby to vytvářelo dojem takové té rozlité měsíční krajiny, plné kráterů a děr. Proto je ta tvář taková hrubá. Je to úzká tvář, starší muž. A tady má vlastně stříbený takový kotouč, to by symbol měsíce. A oči má zavřené, protože je tma a pohled je upřený do nitra. A ještě jsem zapomněla říct, je to jakoby západní typ člověka, nebo prostě Evropan. Na rozdíl v kontrastu, až uvidíte slunce, která je jakoby z východu a z Asie. Takže tohle je hlava zvaná měsíc. Tady přecházíme k druhé hlavě, a tou je slunce. Je vyrobena z černého betonu, je to mladá dívka. Černá, protože je vlastně tím horkem tak spálená až na uhel, jak to slunce, jak žene. Je to mladá dívka, jak jsem říkala, z Asie, z východu, kde vychází slunce. Má tady znázorněné takové paprsky, to jako by vlasy. Jsou pozlacené, tady má taky pozlacený takový kolo, to symbolizuje ten sluneční kotouč. No, oči má otevřené a dívá se do světa, protože je den. Takže to je, co se týče toho kontrastu měsíci. Tyhle dvě sochy můžou být instalované každá zvlášť. V pohodě by to fungovalo, ale když jsou spolu, tak vytváří takové zajímavé pnutí. Prostě patří nějak k sobě. A pokud jsou instalované venku, že jo, někde v parku nebo v exteriérech, tak to velice dobře funguje. A tohle už je úplný závěr dnešního videa. Mějte se pěkně a zase někdy příště. Ahoj.